Reakce. Erekce. Dneska tady máme posilu, jde i Míla. Jde i Míla. Myslím, že ho předjedu. Ahoj, Mílo. Dneska ho předjedu konečně. Myslím, že ho lajsknu. Já si myslím, že jo. Matěj! Matěj! Olivere, Karle, Mildo, Mílo! Olivere Světla! Nějaký kola. Hele, co hledáme? Co je? What's up, man? What's up? Přijede? Ne, jede grilovat. Je to trochu větší, co? Jaký to máte? Jaký to je? Jenom do Bachata, to je. Jaký to máte?
Čau, já jsem to... Mílo! Vláďo, Mílo! Yeah.
Ferrari. No. No to jsou autáky. Nepůjčím ještě kilo, nemá to. Ty mají zadky, ty autáky mají pěkné zadky. Nepůjčíš mi stovku. Ale ty si postoj. Tak vám řekla nám vysvět, to jo, no. Pomez to! Tohle myslím, máš hezkou výzdobu, Ričí. Páťa, Ríša, já, Bernima, ahoj, Oliver, Olíku! Ty jsi tu dodávku, jako ty, jako co jsi mu tam prováděl?